Přátelé, z Krušovic. Je to 16. pokus. Ještě ani jeden nevyšel. A všecko jsme to museli vypít, protože je to škoda vylejvat. Takže to je poslední, co tady máme podle toho vašeho návodu, o kterém si myslíme, že je to sakumprásk sestříhaný. Tak nekeci a dělej, prosím tě. Naposled. Dělá to obráceně, doufám. Ne. Nedělá, jo. Já si nenechá poradit. Ty seš, ty vole, To je beraní. ale fakt nerad, doslova, ty vole. než já. Ty vole, no to nechápu tohle. Teď to cintám trošičku. Tak to je u tebe normální, ne? Ty jo. No s pivem ne. To si vypije. Ano, ukáž. To je psychotik. Je tam? Je tam tmavej. Je tam. Tak bacha, tak běž na stranu. Ať to je vidět. Prosím vás, Přes tvůj hlavu poslední není vidět. pokus a vyšlo to. Je to pravý řezaný, ale stálo nás to Vyfuj. 8 tmavých a 8 světlých. Nezdržuj. Tam nic není, ty vole. Jo, je to tam. Trošku jo, Je vy. to tam. Je tam, Je tam. Okej. se podívat proti světlu. A víš, čem to je? Já už jsem na to totiž přišel. Je tam, doopravdy. Je tam. A je to blbý.